čte Zuzanko, jakou vy máte vlastně představu o mužích? Žádnou. A měl jste už někdy někoho ráda? Ráda? Ne. A mohla byste mít ráda třeba mě? Mohla. A co kdybych si vás, Zuzanko, třeba chtěl vzít? Jejda, co byste se mnou dělala? Vždyť já nic nemám. Ale máte krásný úsměv. Divadelní soubor Sympozion, Střebechovic pod Orebem. Přivezl jako poslední představení vlastně této přehlídky, této 25. přehlídky v Červeném kostelci, tak přivezl svou inscenaci Hotel Modrá hvězda. Já tady mám dvě režisérky, které vystupují pod záhadným pseudonymem K.I. Drcha, což znamená, možná se představte, děvčata, Karla Drašnarová a Ivana Charvátová. Krásný. Vy jste i herečky. Nejen režisérky. Hrajete v tomhle souboru? Doposavat jsme byli herečky, teď jsme byli poprvé režisérky. Aha. A jak se pracuje najednou teda v týmu, ve dvojici, když jste doteď vlastně nerežírovali? Doteď jsme nerežírovali, ale hrajeme. Chtěli jsme si to zkusit. Hrajeme léta spolu, jako na jevišti jsme spolu zvyklí, takže jsme neměli problém vlastně uchopit tu režii, protože si myslím, že máme stejný názor. Slyšíte na věc. Na sebe. Jako líbí se nám stejné věci, nemáme problém se domluvit a dokázali jsme si ty role rozdělit. Nehádáme se, neurážíme se, prostě každá vždycky řekneme svůj názor a pak vybereme to nejlepší. Proč jste sáhli po tomhle textu? Milovnice tady těchto filmů? Jo, Kajča je milovnice. Já jsem milovnice tohoto filmu. A konkrétně tohoto filmu? Ano, no, nebo a vůbec, jako vím. A pamětníky. To byl oříšek, protože dát film nebo přivést filmovou předlohu na divadlo je vždycky problém. Že? A vy jste si sami napsali ten scénář. Mě překvapilo, že poměrně je to krátké, protože film trvá hodinu 30 minut. A zajímá mě, jak to teda dostanete do té hodiny. Ten scénář je i divadelní. To je normálně, divadelní, to je normálně napsaný, jako podle filmu je napsaný divadelní scénář. Já vím, ale já jsem myslela, že byste ho ještě... Ne. No tak my jsme ho trošičku zkrátili, protože některé scény jsme tam teda jako hlavně konec, ty konce bývají takové rozplizlé, takže tam jsme trošičku upravovali víc, aby to bylo takový, ta tečka, aby tam byla, no. Mě zajímá ta hudba. To vám někdo nahrál přímo pro toto? Tak o hudbu jsme si požádali... Pane Marka. Pane Marka, který je vlastně kapelníkem hudebního tělesa Bůstar. A ještě je to Bůstar. A je to něco podobného jako Havelka, ale nám se víc líbí, protože ho známe, sledujeme jeho práci, takže jsme si ho poprosili, jestli bychom si mohli do tohoto představení vzít jako jeho nahrávky. To je originál jakoby Bluestaru, tyhle kampeny, takže proto to jsou oni. A ne jako třeba, aby jsme si stáhli hudbu z toho filmu, aby to byl R.A. Dvorský a Lišáci, nebo kdo to tam zpívá. Že? Protože premiéra byla ve 41. 80 let starý písně a furt jsou dobrý, ale takže máme novou nahrávku. Co kostýmy? Máte velmi výpravné, precizní kostýmy i scénu. Kostýmy, jak probíhá výroba těch kostýmů a ty návrhy? To jsou kostýmy šité přímo na ty konkrétní herečky? Ano, určitě. Ano, a co se týče ty scény, tak tu jsme si jakoby nejdřív vymysleli my dvě. A pak jsme poprosili, v souboru máme jako úžasnou výtvarnici Lenku Faltovou, která s náma pracuje už dlouhý léta. Takže co se týče pak ty scény i těch kostýmů, tak ona tomu dá nějakou podobu. A pak máme zručné techniky, které to vyrobí. A třeba i šijeme a vyrábíme a natíráme, to prostě už pak je jedno. Jo, tak jo, tak moc děkuji za rozhovor. Budeme se těšit na další vašeho dua Drcha. Ano. Na další inscenace, který mi zase někam přijedete na přehlídku. Děkuji za rozhovor. Děkujeme taky. Moc děkujeme. Dotýkám toho, děcka, vy jste pro mě strašně hráli vnějškově věci. Jo, snažili jste se jakoby cosi vnějškovině podávat, ale já jsem se tam vlastně s váma nepotkal jako vnitřně, o čem to je. A co je nejdůležitější kvalita toho filmu? Já ho mám rád. Tady to už zaznělo, to není ten příběh. Ale to je to klaunství, to hraní si, který v tom prostě provozuje pivec
Oldřich Nový, jo, tam Golová, jo. To je klauniáda úžasná. To je stejně, kdybyste si vzali Anděla na horách, tak takhle se tam blbnou jiní herci na úplně socialisticko-realistické konině. Ten příběh je tak blboučký. Příběh je blboučký. Ale důležitý, jak si v tom hrajou ty lidi. Tam je vidět, že to je poctivá, detailní práce, že je tam pojednáno se scénou, se vším. To není. Takže to zase není, že bychom nevnímali, že to má určité parametry.